Ahoj, já jsem Styk a vítám vás u dalšího videa. Dneska je tady se mnou Kubík z Eremuví. Určitě znáte, jestli ne, tak v popisku je odkaz. A my jsme se rozhodli, že natočíme další váš oblíbený formát Hádej kdo. Abych řekl na začátek. Počkej, tak... musíme znova gama. On se pak posral. V tomhle videu vlastně bude, že každý napíšeme tomu druhému nějakou známou osobnost, fiktivní nebo youtubera, to je jedno, zpěváku, zpěvačka zahraničního českého. A budeme se tvářit jako jejich kamarádi a budeme se mu snažit ne otázkama, ale normálně hraním říct, kdo to je, a on to musí uhodnout. Myslím, že můžeme jít rovnou na to. Stejk už to bude. Tak to. Můžeme? To bude držet na ty čepice. Teď napíšu já. Ladadu. Ty vole! Kurde, to je nějaká věta, ne? Jsem to dal přečíst nějak dlouho. Víš, to je vtipný. Já znám jenom svoji mamku, já se s někým jenom nebavím, ale na televizi nemůžu koukat, mám zakázat. Ty se nekoukáš na televizi? Tak jako je mi jasný, že se na ní nekoukáš, protože kdyby se na ní koukal, tak bys vlastně mohl udělat ty vole sebe a to nikdo nechce, víš. Proč? A to předtím, jo? Když byl v televizi předtím, tak prostě s tomu vůbec nemluvil třeba. Jo, počkej, my už hrajem. To je taky stála celkem mediální celebrita. Jo. Takový nekompromisní hovado, ty jo. Hele, snažím se, jak můžu. Jdu přes mrtvoli, víš co? No ale hele, řeknu ti. Když jsi sundal triko a moje mamka se dívala na televizi, ta se byla na měko. Ta má dokonce, moje máma má dokonce tvůj plakát. A to nekecám jako fakt. Moje máma tvůj plakát. A odkud mě znáš? Já jsem měl teďka výpadek paměti a vůbec nevím, jako odkud. No, tak ty jsi takový, víš co, takový nekompromisní mediální hovado, prostě, který dělá bordel na každém rohu. Nikdo tě nemá rád, a připadáš státu jak největší kreten. Já připadám státu jak největší kreten. A co ty, hele, běhat umíš, ty vole. Házet umíš, vrhat umíš, skákat umíš, ty umíš všechno. Kamo, jsem libovej, co někdo takhle, kdo má co dočinění s tím. No to ne. Že jsi řekl, že jsem před celým národem za kreténa, víš ty. Si myslel, že jsem jako z TV Trix. Jako přece jen rád, kvůli tomu autobusu. Seš, ale no to ne. Ne, on s autobusem asi nic, teda ty jsi nic autobusem. Ne, tak dobrý, já už jsem se lepší. Já vůbec se těším a tápu úplně, nevím. Tápej, protože teď už to asi není tak, teď už to nemáš tak horký, si myslím. Ale furt jsi zakretér. Jsem aspoň podobnej trošku. Možná dole. Rosenberg? No to ne. Škoda. To jsi na tom líbili. Jo, ty vole. Tebe chce každá ženská nad 30, ty vole. Ty s tebou chtějí vyždímat, vole, úplně. Každá, vole. Jsem tak... Každá ženská, i 60 letý. Jsem ševedla. Jsi ševedla. Jsem zabil, to mi plátne, že jo? Podle mě ti žádná holka asi nechce. Doufám, že nejsem já sám, vole. Ne. Tak tebe chci, že jo? Já měl si co dočinění s kolem. Celý národ si oni myslí, že jsem kretén. A že jsem vrah, ty vole. Já jsem koko, co mlátí ženský, vole. No. To je si vlastně. Jsi tomu hodně blízko, no. Myslím, že jsi taky projížděl. Taky jsem. Richtář. Jsem Richtář? Tak co už máš vymyšleno? To mám. To si no, tak napiš to, zase to napiš první, já si takhle dám to. Já si takhle dám čepicu. Máš to tam. Dobrý. Nechcete mě kopnout do hlavy. Tak ne. Dobře, já jsem tak jako, že jste docela agresivní. Když jste agresivní, tak je to jako hardcore. Ty už moc nejedeš teďka, co? Hele, já jsem přestal, mě to přestalo bavit, tak prostě už nejedu. Já vím, kdo jsem, a to je začátek. Ty víš, kdo jsem? Michael Schumacher. Ani jo! Ale těsně vedle! Tak ty jsi řekl, že už nejedu a že jsem byl úspěšný. Jako jezdil jsi. To je takový, ten černý humor. Jsi měl takový zvláštní schopnosti. 10 let zpátky, to jsi ještě docela jel jako bombe. A jako docela dost se sestavoval na haty. Jsi s takovouhle velikostí. Já jsem byl před 10 lety na haty a jel jsem bomby, jo. Bin Laden, ale takový ten, jo. Takový exhibicionista. Já teda nevím, o vás si vyprávějí docela zajímavý historky. Každý se bojí urazit někoho, kdo by pak mohl cokoliv urazit. Vy můžete brešet a léčit tím rakovinu. Jsme jak černá díra. Ty vole, vy si černý díry dáváte k snídani, ty vole. Ty jsi docela svištěl jako poslanicí. S takovým boříškem mezi nohama.
Já jsem si to slyšel po dálnici nebo po silnici na něčem. To tak různě. Ty jsi vymetal všechno, co šlo prostě. Ty jsi byl hrozný vymeteč. Tasmánskej čer. Ne, byl jsi vymeteč prostě diskotek. Dřív, já nevím. Bartošilo? Ne, to ne, ale tak... To asi nemá tyhle oříška mezi mnou. Já nechci, abyste mě prostě kopem z otočky kup hlavu. Ty používáte křestýše jako kondom, takže... Někdo používá křestýše jako kondom? Tak nevíš. Já vím, jak se jmenuje ten ocas, kterýho bych sundal. Chuck Norris. Aha. Já jsem fakt dobrý, co? Tyhle, ty jsi strašný blázen. Prostě blázně. Já jsem úplně tyhle crazy to bylo. Tyhle, jsi crazy. Crazy, vole. Já vím, že jsem tam měl ten ding-ding oříšek. Teď už ho nemáš. Crazy frog. Jsi crazy frog. Ty vole. Ty vole. Máme? No tak to jasný. Můžeme? To by to úplně sedí normálně. Hele, kluci, já si začnu. Sedíš to? To seš ty. No, no takhle voníš. Takhle voníš ty. Jako prdel? Jo. Jak to, že tady můžeš teďka se mnou bejt a normálně mluvit? Jak to, že pod sebou nemáš akvárko? Já jsem speciální. Ty jsi speciální? Jsi taky celkem vymetač. Kolikrát nevím, jestli holek nebo kluku. Hele, já to měl těžký, když jsem byl mladý. Já jsem nikdy jako nevěděl pořádně, na koho se mám orientovat. No tak. Jestli kluci, holky nebo zvířata. Jsi hovado. Jsi hovado. Jsem malej? Malej možná dole. Ale jako táháš ho ven taky občas, no. Tám ho ven. V klubech, no. Tak to mi připadá jenom leoberánka. To si děláš srandu. Já jsem leoberánek. To si děláš srandu. Kdybys nebyl takový jako teď, tak bych tě vojel jako leoberánek. A bych tě vojel normálně, ale nemůžu. Prostě to nejde. Jak to? To mě řekni ty, proč to nejde, když se na to podívám. Jsem zubatá vagína. Právě že vůbec nejsi vagína. Ty tam nemáš prostě. Aha. Já jsem se díval ze všech možných úhlů. V těch pohádkách jsem se díval. Není tam. Jsem nemo. Nejseš nemo. Ty vadě. A teď mi řekni ty, jak může být ty škeble pohodlný, co ty nosíš. Vo? Keble. To tě do té bradavky musí řezat, ty vole, ta škeble. Já když jsem, si to navíkneš. Mám červený vlasy, co? Ty vole, úplně. Malá mořská a málka. Ty seš můj. Je to fakt tak těžký. Ty vole. Je tam Ačko prostě, no. No tak to vím, to mám na občance. Ale jsem nechal někde. Ariel, vole. To je, vole, prací prášek. To je prací prášek. Taky. Počkej, já vím, co jsem. Co seš, povídej. Malá mořská bílá Ariel. Ty vole, ty vole. Pojď mi. Jo. Jsem prohrál, co? Takže, já děkuju Kubovi, že jsme spolu natočili tohleto videjko. Doufám, že se vám líbilo. Já děkuju tobě. Jeho odkaz na jeho channel určitě najdete v popisku videa. Dělá pořád YouTube novinky, fakt je to úplně super. Doporučuji se vám to podívat. Teď ještě ta středeční poezie, vy, co epický videa. A uvidíme se spolu i s váma na českém kraftkoně. V popisku je odkaz, takže se tam určitě mrkněte. A pokud chcete i další hádej kdo, tak určitě dejte like tomuhle videu. Mějte se krásně a ahoj. Čau.